News came of a mysterious land lying beyond the Iron Hail, prompting the clan elders to send their bravest warriors. They sailed through fog and storms, navigating the treacherous Iron Sea, until they finally reached the shores of Northgard. Zdravím lidi, tady Vinny a jak už jste podle traileru mohli vidět, dneska nás čeká velmi zajímavé video ze hry Northgard. Jedná se o strategickou hru založenou na severské mytologii, takže uvidíme sami vikingy a tak dále. A ty se budou snažit ovládnout tuhle zemi, která se právě jmenuje tak jak hra. Jak můžete vidět tady v pravém dolním rohu, mám betu a za dva dny vychází vlastně hra v Early Accessu na Steamu. Takže za dva dny si ji budete moct zahrát i vy. Já jsem v pátek nebo v sobotu kontaktoval programátory a vývojáře té hry, Shiro Games, a ozval se mi jistý Sebastian, který mu chci tímhle poděkovat, on tomu asi nebude rozumět, protože to je Francouz, ale každopádně bych chtěl Sebastianovi a celý mu Shiro Games poděkovat za poskytnutí klíče na otestování beta verze. Je teda fakt, že v téhle hře to asi nebude moc, psal mi, že to je takový otestování a že vlastně tady vidíte, že kampaň a multiplayer coming soon, to vlastně bude všechno už v tom early accessu toho 22. února, což je teďka momentálně za dva dny. Já si vlastně můžu zahrát jen single player, loadnout si nějakou hru a jak vidíte jenom options, tady mám víceméně všechnu grafiku naplno. Moc jsem tady toho neměnil, akorát jsem se zapsal tady na kus papíru, tady tyhle zkrátky asi budeme ve hře používat. Není jich moc, takže to je jednoduchý. A já si myslím, že už se můžeme pustit přímo do hry. Je to takový first feeling video, protože ještě jsem fakt nehrál. A jenom jsem viděl kousek nějakého videa, tady si vlastně můžeme vybrat barvu klanu, takže určitě budeme zelení, protože zelenou miluju, jak všichni určitě víte. Pokud to nevíte, tak jste se to znova dozvěděli. Takže budu se jmenovat Vinýram, klasicky. Dáme si difficulty radši easy, aby jsme si mohli tu hru prostě vychutnávat, dívat se, co ta hra umí a tak dále. A proti hráčů dáme třeba... Dáme jenom jednoho, dáme si jeden na jednoho, aby to třeba nebylo tak dlouhý. Uvidíme, jak to video udělám dlouhý. Tak dáme OK. Tak tady si můžeme vybrat klan. Takže můžeme být nějaký Fenrir. To vypadá nějaký vlčáka. Startovací bonus máme nějakou Weaponsmith knowledge. Nějakou znalost z tyho kovářství, něco takový, že máme větší atak pro warriory. A naše military units jsou rychlejší. Že mají si větší chuť bojovat. Já jsem mluvil za mou angličtinu, já se akorát tomu tak nějak rozumím, ale horší je to přeložit. Tak doufám, že hra není moc nahlas, mám to trochu ve sluchátkách, trochu se slabím. A pak tady jsou nějaký fame bonusy, Assault a Berserker. Pak si můžu vybrat tady nějakýho jelena, nebo co to je. Tady vlastně má jsou bonusy nějaký bonusový suroviny, jídlo, crowns, nevím jak to říct, prostě koruny, zlatáky a dřevo. A hala, v Scarlet Place, jo, že to nějaká budova. Pak tady máme kozu. Clan of the Goat. To asi hrát nechci, protože já prostě nejsem koza, ani žádný tady jelen. Ale zajímá mě ten nejvíc sympatický. Vlk. Fenrir. Takže se dáme tady po vrčí stezce. Odstartujeme hru a uvidíme, co to je. Doufám, že ta hra teoreticky by to měl mít po každý vygenerovaný
nový ten svět, takže uvidíme, jak to bude vypadat v plné nebo v tom early accessu. Každopádně tuhle hru už sleduju už nějaký měsíc a jsem strašně rád, že mě... Stejnou pauznu. Jsem strašně rád, že mě ten Sebastian se mě ozval na můj e-mail a poslal mě ten kód na tu hru. A já to vlastně můžu takhle vám ukázat ještě dřív, než tu hru vlastně si budete moc pořídit na tom Steamu, takže doufám, že se vám ta hra bude líbit tak jako mě. Tak začínáme, tady máme nějakou town hall, takže nějakou radnici. Tady koukám, že se mě asi narodí další villager. Jenže když se projdeme spolu, tak nějak ten had, co tady všechno je. Takže tady vidím můj klan, můj název. A tady vidím asi nejvíce soupeře, který má asi 0 bodů, což je dobrý. Tady vidím nějaký bonus, který mám, tady vidím nějakou fame. Mám 1 z 12 oblastí kontrolu, takže tady asi 12 takovýchto oblastí. Koukám, že vidím jenom jednu. Vesničení nám zatím sbírají jídlo. Musím to podělat blíž krásně. A i VASD to funguje, paráda, ale asi už přesně myší. Sbírají nějaký jabka podle ikonky. Tak dále tady máme nějakou ikonku happiness, to mě připomíná civilizaci trošku. Máme plus 1, takže dokud máme plus 1, tak se nám budou rodit lidi, co jsem pochopil. Hele, brzo nám z temáky vyběhne. 98, 99. Dochvo. Dobrý, tak už máme další vesčan, jsme na 4. Dále tady mám nějaké jídlo. Koukám, že plus 16, co pozbírají villagery a minus 5, co sežerou. Jo, trochu nevychází, ne? To mělo být 11. No nevadí. Dále teda mám nějaký jídlo, teda dřevo a firewood, aha, takže jedno dřevo spálím a žádný nevytěžíme, to je dobrý. Pak tady mám nějaký korunky, ta unhola nám dává 2, jinak nic neplatíme, což je fajn. Pak je tady nějaký kamen, železo, populace a warband. To je asi kolik může mít vojáků nebo tak něco a tohle je lore, což je něco jako na vylepšování věci, co jsem tak nějak pochopil. Máme 10 ze 100. To se asi bude zvyšovat nějak postupně. Vlastně můžu pauznout, že jo, proč ne? Tady vidíme nějaký, že jsme v létě. A tady asi přichází nějaká zima. Jsme 800 AD, nevím, jestli to našeho letopočtu nebo před naším letopočtem. Každopádně je May, což týká přesně nevím, co je, jestli je to květen nebo duben nebo tak něco. Všetně můžete opravit, já anglický kalendář fakt nedávám. Měli bychom se připravit na zimu, je tady radio, což je asi chytrý, trochu natěžit nějaký maso a tak dále. A tady klasicky, tady vidím warband, jo, to jsou ty bojovníci, takže warrioři, warchief a berserker. Asi nějaký tři hlavní klásy. Jinak těch, jak tady vlastně byly ty tři klany, tak budou přibývat samozřejmě, postupem času do hry budou přidávat. Tak tady máme prostě nějaký další panáky, tady nějaký hunter, fisherman a tak dále. Vlastně těm vesničanům budeme přidělovat různé pozice. Jak brzy uvidíme a tady nějaký building. Tady samozřejmě mapa a tady vlastně označená jednotka, kterou máme aktuálně. Nic složitýho, nic, co by se nedalo pochopit, takže já nám znovu odpauzuju a myslím, že můžeme začít něco stavět. Takže první bude nějaký domeček, který nám poskytne útočiště nebo vlastně nějakou skrýž pro další, pro víc lidí, takže to určitě postavíme. Tak jeden už frčí a staví. Můžeme krásně prohlídnout, jak to bude nabývat. To mi třeba trochu připomíná i třeba setlery, že ta bude vás takhle pomale staví. Tady to běžení k tomu, nebo tvoření těch vesničanů, to mi připomíná trochu Stronghold. Jo, taky vždycky běželi k tomu v ohni. A buď přibývali, nebo ubývali. Podle toho, jak byli lidi šťastní. Tam to bylo, myslím, 100. 0 až 100. Tak, to mám trochu střechy. A domeček se nám brzo dostaví, takže se nám narodí další settler, teda další villager. Jo, super, takže to už nám běží. Tak další budovy, co tady máme? Scout camp. Může vytrénovat, vycvičit scouta, který bude objevovat další oblasti. 50 dřeva, tak do toho jdem. Stojí to takhle krásně na bok. A poslední budova, kterou můžeme, je Woodcutter Lodge, což je prostě dřevorubec, který bude mlátit
do stromu a vymlátí z nich nějaký dřevo, který bude potřeba na stavbu, takže prostě logicky tady, hej, zmizely stromy. Logicky postavím tady k tomu lesu, takže můžeme takhle krásně sledovat oddáleně nebo přiblíženě. Záleží jenom na nás. Tak pak tam asi nějak toho vesničana, jestli tam naběhne sám, nebo jestli tam prostě někoho přidělíme. Tak schválně. Jo. Pravím, super. Takže bude se převlíkne za skauta. A ten automaticky už tady objevuje asi tady tu oblast vedle. Jo. Chvilku to potrvá, takže ho necháme bejt. Koukám, že začíná noc. Což nevím, jestli nás něco přepadne nebo tak. Říkám, ještě jsem tu hru nehrál, jenom jsem viděl pár krátkých videí. A stejně jako ten trailer. Tak teďka tady máme nějakýho teda dřevorubskou nějakou chatu, chatrč. Takže tam pošle nějakou dřevorubce. Možná i rovnou dva, když tam máme místo pro dva. A uvidíme, jak bude kácet stromy. Ty má pořádně velkou sekiru. Ou, co to je, co to je? To je nějaký vlk? Těmi měl by kamoši, ne? Když jsme vlčí klan. Tak super, tak už máme i nějaký plus dřevo. Plus 8. Jídlo pořád taky stačí, zlato vyděláváme, takže zatím jsem spokojený. S naším progresem. Tak, scout našel teda, objevil novou oblast. A už objevil další, tady tu spodní, což je šikovný frér. Tady nějaký, to je prostě nějaká oblast s lesem. A vlastně zlepšuje produkci dřeva o 20% v tomhle čtverci, což je fajn. A ještě zjistit, jak se ten čtverc obsazuje. Tak, tady nějaký runestone. Ne runestone, ale runestone. A to nám dovolí rekrutovat nějaký lore mastera, který bude produkovat tady tu lore, za kterou můžeme vylepšovat různé věci. Jestli tak dobře chápu. Další vlk. Ten je tyjo, docela ostrý, ten je nějaký objevitel, lepší jak Marco Polo. Tyjo. Tak a hele, tady něco je. Kolonizovat za 20... jídla to máme, takže to kolonizujeme a bude to nejspíš naše, budeme moc stavět. Takže tam asi postavím dalšího budku katra. Prostě dřevorubce. Hojojojo. Takže postavím na druhého dřevorubce. Který tady bude těžit o 20% rychlejc, nebo efektivnějíc. Je, co tady? Hele, nějaký vrak lodi. Jusior Scout Explorer. Ustý, hele, pojď sem, tady, pojď sem, běž. Pojď toto, tento nonc, pojď to prozkoumat. Jinak hra vypadá taková grafika jednodušší, ale mně se hrozně líbí, takový pěkně stylizovaná. A zatím se můžu říct, tak se to ovládá moc pěkně, není to zatím nějak složitý, ale moment, tak to kolonizujem. Aha, nekolony, tady někde vlk. Co je toto? Kameny, tady jsou kameny. A tady ten vlk, aha. Ahoj. Můžu to ještě na vlka, přeperu ho. Ahoj. Tak trochu procházím vlkem. Ahoj. Dobrý. Můžu si nějak bojovat. Asi ne, tak to nechám bejt. Nechám frajera proskoumovat dál, asi půjde někam sem. Takže pojď sem. A tohle se nestaví proč? Pojď to postavit. Tady to stavit automaticky, tady musím přikázat, takže dobrý vědět. Dobrý, už staví. Tady můžu organizovat nějakou slavnost. Na jeden měsíc zvýšíme produkci. Což nesmí špatně, ale stojí to 100 masa a utrácet maso nechci. Tak a odemčili se na nějaký nový budu, tady mám nějaký training camp. Ten když postavím, tak můžu postavit asi nějakou armádku, takže se na to mrkneme. Pak tady ještě bylo něco... Healer's Hut. Hele, nějaký healery. Může vyléčit zraněné nebo nemocné členy klanu.
Hele, postavím další baráček, protože koukám, že už máme 9 z 10. Postavíme tady, ať mají krásné sousedství. Aha, v téhle oblasti už máme 4 budovy, což je limit, takže musíme postavit další oblasti. To je chytrý. Jo, tady bude zběží, aha. Já vlastně takhle můžu určit oblasti, kde to bude asi zmírat. Nebo kde bude fungovat. No tady nemá co dělat, takže já pošlu zpátky, tady bude aspoň těžit to jídlo. Pokud to správně chápu, jo, tady něco dělá. Říkám lidi, to first feeling, oh shit, zima. Ta byla teda hodně rychlá, ale. Říkám, je to first feeling, prostě hraju to tak dlouho, jak už se koukáte, takže všechno si zjišťuju zároveň s vama. Takže pokud jsem nějaký pomalejší učedník, tak se omlouvám. Co toto? Co tady je? Iron deposit a tady nějaký circle of stones. A hromada vlků, to se mi nelíbí. Řekl mi, že nejdřív ty vlky musím porazit, aby jsme to mohli kolonizovat, to mě trochu dává smysl. Takže zatím kolonizujeme tady ten spodek, kde není nic, co bychom museli vyhladit. Tak, teď je nějaký vesničaný narvem sem, ať těžíme víc toho. Víc, toho dřeva. Doufám, že tady nevymlátili celý les. Doufám, že se bude ani nějak obnovovat. Tak pak se můžu postavit. Hýlar zhád zatím nic moc. Trainingem už jsme postavili trading post. Můžeme postavit merchanty, tedy nějaké obchodníky, který budou vydělat prachy. Což se mi věky dobře. Kam tady, že není problém se starama, že oni prostě zmizijou, udělají místo budově. Takže pohodička, a nejsme postavili to na ty vojáky, jo, tady. Jo, už máme 0 ze 3, takže můžeme postavit 3 jednotky a koukám, že stojí 150 zlata a 5 stříbra, nebo co to je, 5 železa? Jo. Dokonce můžeme upgradeovat. Jo, lepší v 3 vylepšenou, tuhle a tohle stojí kameny a ty nemáme. Takže já bych potřeboval sehnat někde nějakého kameníka tady mine. A ten potřebuje stone deposit a ten máme tady. A tady je vlk, který potřebuji zabít a potřebuji na ně vyrobit tohle a to nemůžu, protože nemám železo. Aha. Já si pořádím asi ještě jednoho skauta. Kde ten náš první? Tady. Je! Jaký krásnýho psa! To je hezký. Umí vybuchnout, jak ve Warcraftu? Dá to, že ne? Ale zkusit jsem to musel lidi, ne? Tak, tady jsme teda obsadili i tohle území. Hele, tak už můžeme postavit Defense Tower. Hele, už je zase léto, nebo co? Krásně nám to rychle roztáhlo, kdyby to takhle fungovalo i v reálu, to by bylo úplně parádní, protože u nás na vesnici jsou pořád vidět závěr bývalého sněhu. Request Fish, aha. Request Fertile Land, Deer. Počkej, co se děje, tady někdo bojuje. Tyjo, vlk nás napadl. Dobrý, vyhrál, tady se něco objevilo. Trading post, nemám tady frajery, takže vyjdeš teda, jdeš sem. A mám tady zraněnýho člena klanu. Jo, tak mu postavím toho healera, toho můžem. Já ho postavím tady. Mám nějakýho vesničana, pojď. 13 z 15. A dokonce mám happiness 2. Takže postavíme další domeček. 33 budov postavených, takže to postavíme sem. Můžu něco kolonizovat? Ne. A tady jsou ty? Jo, tady obělí. Jak mám zabít vlka, mě řekněte. Ten scout ním procházel jak duch.
Takže zjistit, jak zabít vlka by bylo fajn. Tak právě jsem něco vyzkoumal. Jo, že máme teda lepší bojování i mimo území. Teďka to nechápu trochu, jak to funguje, ten systém toho. To zjistíme časem. Klidně bude těch videí víc. Koukám, už jsme skoro na 20 minutách. Nechci to dělat zase nějak extra dlouhý, protože ty dlouhý videa se špatně renderujou a uploadujou a tak dále, takže... Spíš zajímavé, jak zabít ty vlky, co lidi myslí, co by mělo pomoct? Třeba nějaký to válečník, ale toho nemůžu, protože nemám... To železo, to jsem si ještě ani nenašel. Jo, tady je. Nějaký železo. Ale jsou to taky vlci. Kde ten healer? Tady. Takže ty, pojď udělat ze sebe healera. Takže si sem dám dva. Tak, ty pojď tady ještě dělat... obchodníka. Tak, tady se nám staví budova. Dostavila, když máme místo pro 20 lidí. A pořád se nám rodí, což je dobrý, máme spokojenost 1. Každý 33 dní se nám objeví jeden. Tak, ty jsi healer. Kam jdeš? Kam jde? Aha, počkej, on někoho healuje, ale aby ho healnul, tak asi musí pozbírat nějaký bylinky, co jsem tak nějak pochopil. Což je hustý, je ta hra se mi začala líbit víc a víc a jsem strašně rád, že si takhle můžu zahrát ještě dřív, než bude vlastně k mání. Trochu to připadá Settlersy, tyjo, Strongholdy, Age of Empires a já nevím co všechno hromady, takže úplně mix úplně superových her za mě. Co to je? To je nějaký špiňák, tyjo, zabouraný kůly v sobě má, fuj. Napůl mrtvá příšera, zlá příšera. Co to? Jo, železo, aha. Ale asi s těma nebude žádná prdel. 10 útok a 50... HPček? Ten borec nemá co dělat, už ho vyhýloval. Nevyhýloval, proč ho nevyhýloval? Počkej, to je scout? Proč nehýlujou scouta? Proč na něho prdíjou? Ty, on umřel. Mě zabili. Tak já bych se chtěl tak nějak rozkolonizovat, ale koukám, že tady všude jsou už sami příšeráci. Tak já bych chtěl tady zabít tady toho vlka. Prosím, ty máš sekiru, tak ho sekni, ne? Po té hlavě. Scout. Co to je? Hnědej medvěd, no ty krá... 150 HPček, kolik máš ty? 50, aha, na třeka tolik, dobrý, jo. V vodě. Tak, ale já bych třeba se to nějak rozšířit. Takže co můžu postavit? Trading boost mám. Healer Z mám. Takže bych stavili věž. Ale koukám, že asi 500 je maximum. Jo, takže bych asi za něco utrácet, takže postavím tady věž. Obranou. A tady maximálně jídla, takže zorganizujeme tady slavnost. Všem uděláme radost, zvýšíme produkci. A může healer zabít vlka? No. Co tady mám teda? Mám tady dřevorubce. Nemůžu nic. Scout. Ten tady furt něco objevuje. Jako, sice jako hezký. Všude samý vlk, ale já ho nejsem schopný zabít. A tady můžu se vyzkoumat. Můžu mít teda ostřejší sekiry a budu mít o 15% víc dřeva. Což ani nepotřebuji, protože jsem teďka, hele. Je to stoupá do větších výšek. Jsem prostě nějaký...
Tak, village. Extra peníze za každou zabitou jednotku. Kartografie. Zvýší rychlost. Skautování. Co tady máme? Já si tady naostřím sekírku, abych tyho měl víc dřeva, pak můžu tady víc těžit a víc kolonizovat. To zní jako plán, tyjo, ale... Jak se zbavit toho vlka? Já si dělám ještě skauta jednoho minimálně. Tak jak ho budu mít? Tak ho pošlu sem. Zkusím nechat zaútočit. Tak nic, tak zkusím vesniče naposlat sem. Jestli mě ten vlk napadne. A vlk nic. Pošlu healera, pošlu sem. Co ta věž? Už je postavená. Tak má útok 15, zase hodně životů. Ale stojí peníze, docela dost, jo. No ale já nemůžu nic kolonizovat, takže nemůžu nikde sehnat. Jo, victory condition, vlastně tak můžete vyhrát několika způsobů, takže dominancí, že zabijete toho protivníka, fame. Asi, že budete kontrolovat nejvíc území, obchodem, anebo význam je vědění nebo něco takového, moudrost. A takhle, tabulátorem se podíváme, co kde můžeme mít. Takže tady mám všechno plný. No tady už si můžu udělat toho merchanda a healery. Když nám healery? Tohle je healer. No ale kolonizovat nic nemůžu, jak tak na to koukám. Já prostě nevím, jak zabít toho vlka, lidi. Zkusím postavit vesničana, nalákat tady další vlky. Ten vesničan nemůže prostě z hranice, jo, to prostě jen ten scout. Což jako dává smysl, jo. O tom jako žádná. Jak se na toho vlka přilákat k té věži? Hele. Uaa, ty kráso! Jotun. Jotun. To je nějaký vobr, ne? Jotun, jotun. Jotun. No ty kráso! No? Tak tohle asi prdel nebude tohle pozabíjet jako. Tak ještě jsem tady našel teda našeho protihráče. Který teda hraje za ovce. A koukám, že tady toho zatím moc postavenou nemá, což je dobře. Aspoň si s tím tak nějak nemá rozlíst. Oh shit. Jsme unhappy, takže nám asi budou umírat. Ne, neumírej, ale nerostou. No a teďka nevím, co mám postavit, aby to... Tyjo, taká kosa. Tyjo, vidíte, teďka sežerem 22 jídla, tyjo. Protože je zima a nikdo netěží asi. A Boris tady běhá v tričku, vidíte to? Tady tyjo, chumelenice totální, vichřice a všechno. Tak, náš scout umřel. Asi ho zašlapali ti obři. Ty jo, ale to mě teda mrzí, že teda nevím, jak udělat... Jak získám warriora? Hej, já jsem lidi asi úplnej... Jo, v pohodě no. Jasně. Já tady hraju 20 minut a ještě teď mě napadlo tam prostě ty lidi poslat a udělat z nich ty warriory, no. Jaj, viny. Kde jsou? Tady jsou. Jo, to se občas stává lidi, no. Já můžu bojovat, no.
to tam měl si řvali dlouho, no, ať tam ty lidi pošlu, ale mi to došlo až teď. Tak, vlk je mrtvej a my můžeme kolonizovat teda konečně. Jo, tak konečně se někam posouváme lidi, no, dobře, dobře. Neřvěte na mě. Tak, poběžím tady na ty další vlky. A trtaj, vidíte to? Tyjo, to jsou trty, ty. Dobrý, skrz barák, ne, dobrý, oběhli to. Skrz strom, to nevadí, to je v pohodě. A vypadá to, že vlci nejsou problém pro naše 300 teční bojovníky. Tak, potom tady zachráníme naše lidičky. Teďka mají aspoň healeři co healovat. Congratulations, organizers made into new year. Dobrý, máme nový rok, už 802. Oh shit, co to je? Ten náš protihráč objevil Gates of Helheim. To je asi nějaký to do pekla. A jsou to nějaký nový příšery, Valkýrie. Je Valkýria byla v té severské mytologii nějaká tyjo brutální bojovnice, to se mi nelíbí. Tak mám dost lore, abych něco se mohl naučit, takže dáme kolonizaci a bude mít bude to nás to stát méně jídla, kterýho zrovna moc nemáme. A ty obři jsou hustí, tyjo. Ale už se nám to krásně začíná ten ostrov jako nějak prokoukávat. Takhle, kde ten scout? Já si udělám novýho scouta. Tak, a ten půjde prozkoumat tady ten vrak. Jsem zvědavý, co nám to dá. Tady v něj nějaký krabice, v tom bude určitě nějaký poklad. No, to mi chvilku potrvá, tak já se zatím tady vyhodím ty warriory. Kolonizujem tady tohle. Kde jsou? Oj, pojď tady, oj. Tady dobíte celý ten ostrov, jestli to jde. Takže healeři je vyhealovali. Ale vypadá to hrozně pěkně ta grafika tyho té hry. Taká strašně sympatická. Není to asi moc náročný na hardware, takže se to asi dá rozjet na nějakých horších strojích. 110 jídla, ty krás, tyjo, my vyhladovíme. Lidi, co budeme dělat? Jak dostanu healera? Jo, takhle, zpátky na člověka. Asi musím to dobře balancovat, ty mezi těma povoláníma. Tak dřeva mám plnou řiť, takže já z nich uznám znovu jesčany, aby jsme neumřeli všichni hlady. Budou sbírat jablíčka. A už jsme v plusu, vidíte? Paráda. Už to hru začínám trošku chápat. Jsem takový trochu pomalejší, jo, ten start, ale já se to naučím. Takže potřebujeme jídla, abychom mohli kolonizovat a tady ten borec bych už konečně mohl prohledat. Vypadá jak slepejš, tady ani ty. Tady jsou ty bedny, frajere. On se tady hraje na písečku, když ty bedny jsou tady všechny ty poklady schovaný tady. A už to skoro má. Možná tak nezruším omylem. Tak schválně co najde. Našel 200 dřeva a 100 zlata. To se dá, on to zbořil. Proč to zbořil? Ještě jedno to najdi. Tak, ale tady bych už měl postavit důl na kámen, pokud to správně chápu. Mine, jo, dobrý. Postavím tady důl. Tak, ty ho postav. Postavíš tady další domeček. Teď máme další místo. Se nám teďka neobjevuju, protože jsme na spokojenosti nula, ale jakmile zajmeme další oblast, tak by z toho měli mít radost. Tyjo, 110 jídla. Hele, to skoro máme. To jo, ale když to tratím všechno, tak mi to budu umírat, ne? Mám to risknout. Já to risknu. Skolonizujeme to celý. Healery teďka nemám, takže se nemůžu vyhealovat. Ale jsou docela zdraví. Tak, a měla nám stoupnout... Oh shit. Takže, válečníci se přeměnili na vesničany. Woodcutter jeden taky.
scout jeden taky. Já nepotřebuji scout, oba scoutové půjdou na vesničany. Lore Master, hele, ten tady něco objevil. Takže to musím zrychlit náš populační růst. A tady si zlepšíme útok. Dobrý, tak začnám tu hru chápat, jako je to dobrý. Tak, už vyděláváme hodně jídla. Takže, ale spokojenost je furt 0, tyjo. Takhle zvyšší spokojenost lidi, nevíte? Hormasta nepotřebujeme. Ale můžeme tady udělat teda těžbu železa. Tak nám sprší. To bylo? To byl blesk jako, nebo co? Ale to je hezký, tyjo, to počasí v té hře, fakt se mi to líbí. A tady něco. Jo, tady je zraněný borec a... Nikdo tam nepracuje, jo, takže pošleme to jedno sem a... Jo, tady pracuje. Počkat, obchodníci obchodujou, to je fajn. Tak, už tam těžíme i tady, Kámen. Kámen zde. Schválně, kolik donese. Ty vole, jeden kámen. Ty, takový frér má pracky jak Arnold, tyjo, Schwarzenegger. A donese jeden kámen. Jeden prostě šutříček. Počkej, cože? Utočil na mě, ale máme věž. A my víš, to se o ní postarala, super. Tak válečníky nemáme, protože jsme měli málo jídla. Tady ty nebude nespokojený, proč? We are not happy. Proč nejste happy? Třeba větší populaci, ale já teda... Já se tady snažím, tyjo. On si to vůbec... Já pošlu asi nějaký bojovníky. Pošlu všechny tři, co můžem. Nejvíc, tady, ty jsi nespokojený, tak ty bude, ne, ty se vrať. Ty pojď dělat tady něco. A ty prostě nespokojený, tak půjdeš na vojnu, frajere. Jo? Jo. Prostě rozmyslíš, jo? Jsi nespokojený, tak půjdeš prostě bojovat. Umřeš v boji. Tak tady vybojujeme tohle a postavíme tady tu farmu, nebo co to tam jsme mohli. Jo, tady pole. Protože tady máme... obilí prostě. Prostě tu obilí. Tak doufám, že tady tohle vyhrajeme. Tři bojovníci proti třem nutným. Trochu mikra, uteču se zraněným, jo? Tady rozumíte, klasicky. Tak dobrý, to jsme zvládli. Teďka to můžeme kolonizovat za 140 jídla, ty kráso. Kde nějaký ten healer, když ho člověk potřebuje? Tak, pojďte sem, frajeři, pojďte tady někdo vyhýlovat, tady to. Ho! Jsem nějaký Tain. Nevím, co znamená. Kdo to ví, tak by to napište do komentářů. Abych to rád věděl. Tak, tady teď nic nemůžem, až se nám to naplní, tak asi budeme moc... Jo, to dává smysl, až to bude plný, tak můžem něco dát. A přibývá nám to vlastně 7 za něco, za den možná. Užíluješ, frajere. Jo, to nám nevadí. Ne! Až teď jsem slyšel, že nám hoří budova. Já jsem ji neuhasil. Já organizuji slavnost jako takhle na určitých těch. Já si myslím, že všude. Tak tady postavíme teda tu farmu. Ona začala teda zima, což není teda ideální, ale... Pošlem sem nějakýho makače, ať nám tady maká. Postaví nám to. Defense Tower. Bych mohl postavit asi...
tady, ať nám to brání hranice s vlky. Tady postavíme tady tu věž znova, když jsme ji nechali spálit, tak třeba už nám podruhé nezhoří, ale to už dostali automaticky, super. A ty pryč sem. Tím si můžeme podívat, jak se staví farma. Tady se nablíží nějaký zemětřesení lidi. Že nám to já to neřeknu slovo. Poškodí prostě budovy o 50% jejich HPček. Že nám to poškodí budovy kromě, teda pokud nebudu mít dřevo na opravu. Takže asi dřeva mám celo hodně. Jo, máme dost lore, aby jsme něco si získali. Legendary Heroes. Warchief Attack o 50%. Warchiefa nemáme, ale Recruitment. Teď za nerosteme, tohle nemáme, takže si dáme Trading. Ale a můžeme si naučit asi nějakou fintičku, tyjo. Freya's Blessing, Baldur's Blessing a Yerd's Blessing. Získáme hromadu, surovin. Ale happiness. Super, takže máme spokojenost. Takže poroste naše populace. Už je tady to zemětřesení. Zdrhej, kdo můžeš. Ty krásný, ty hoří budovy. Jak to můžu uhasit? Takhle, takhle se opravuje. Dobrý, už to chápu. Učíme se nový fintičky. Kde stojí, tyjo, 15, jo, to je celé levný, hele. Trade route, hele, my tady můžeme dokonce vyměňovat nějaký suroviny. Dobrý, hele, ty ještě opravíme takhle, tebe. Opravy funguje docela rychle, hlavně potřebujete teda to dřevo na to, tak, tady vesničan. Jo, pravím samozřejmě. Ty, pravím a poté farmařit, fréři. Tak, mám další rok, přežili jsme další, už jsme v roce 803 lidi. Jsme přežili 3 roky a natáčím skoro 40 minut, takže já si myslím, že bychom to možná brzo mohli zabalit. A nebo zkusíme sundat tady ten kemp a vyhrát to na... Aha, počkej, moment, on je rozrostlej. To nebude tak jednoduchý, jak se to zdá. Takže moment, já pošlu 3 válečníky sem, zkusíme to hru nějak rychle ukončit. Pokud to zvládnu někdo pár minut, ale už nám to krásně roste, ty jsou šikovní fréři. Tak už jsou vyléčení, super, takže bude se asi přece jenom... Koukám, že tady na skóre máme nějak 400. Zvládnou ty naši warrioři. Jo, tak to jsem ani nestěl stáhnout z toho boje. Ale jo, dobili jsme to. Teď to skolonizujeme. Jo, tady tahle hrubka teda generuje ty draugary. Dokud ty teda nevsadíme. Teď můžu stavit jen 2 budovy, tak teda není nic moc. Ale hele, postavíme tady věž. Tady třeba bude moc odstřelovat fréry. Tak jsme tam s jídlem. Farma produkuje 10. Což bych teda čekal, že to bude trochu lepší. Tak tady můžeme těžit teda ten... To železo, který potřebuje na toho lepšího bojovníka. Tak nějaký vesničan, který je k mání, pojď sem. Tak dřevo pořád tak nějak vyděláváme. To nám stačí, peníze vyděláváme, všechno dobrý. Máme teda to požehnání.
A sakra, už tam dávám jenom jednu. Chci lepší domy, hele, tak já můžu upgradeovat, ne ty domy, hele, když chci lepší domy. Upgrade. Potřebuji říct Town Hall. A Town Hall vylepšit můžeme. Tak došmej domeček. No a hnedka jim stoupla spokojenost. Ty jsou vychcaní ty lidi, ty jsou vychcaní. Tak scout asi zatím nepotřebuju. Tak dobrý. Ty pojď sem. A rovnou na tej natěž hromadu. Hromadu tohodle z toho. Já jsem tady všechen kámen, tyjo, aha. Já už tyjo, že to krásně takhle v mlze, že ani nevidíte, když si takhle trochu zajedete a prší. To se mi taky strašně líbí, ta hra. Tak moment, takže já tady potřebuju, kde je tady nespokojený, co? Nikdo? Už nikdo nechcete, tyjo, bojovat za klan? Můžu se použít tady ty dva týpky. Tak, a já tady zkusím třeba napadnout fakt tady toho frajera. No to už tady na mě běžou dva. To bych mohl vyhrát, ne? Já se stáhnu, fikaník věží. Tak ne, tak to není. A pojď sem, pojď na mě. Pojď k věži. Kde jsou ti ty zbylí dva, kde se flákaj. A už frčí, jo. Je ty sej houby, hele, vidíte to? Můžeš něco kolonizovat? Tak jdem na to, brci. 3-2, to bychom mohli vyrát, ne? Čekaj, jsou taky 3, všichni tady do toho jednoho. Trocha mikra. Dobrý, žijou dva, už jenom jeden. Losing control, takže takhle to obarvíme, jakoby. Nám umřeli nějaký lidi. Což není dobrý. Ty, ale ta hra funguje jako dobře, ty jo. To ještě možná lepší, než jsem doufal. Tady mu zdekujeme tohle a tady už má hlavní budovu. Takže já tady naverbuju... Už můžu to lepší bojovníka vyrobit. Co myslíte lidi? Ještě mě chybí jedno stříbro, teda jedno železo. No tak, jo, už máme, super. Kde? Ukažte mi, kde. Tak to je neustej. Tak já teda ještě pošlu jednoho, je tady někdo nespokojený? Že bych chtěl jako do armády? Pojď sem, ale ty se nudíš. Ale to je healer, tak ten... Někdo se nudí? Ty se nudíš. Ale dva healery nepotřebuji, já tě předělám na vojáka. Bude s tebe voják, tak tady jsou mě další vojáci... Naši bližeři radijou. Koukám, že jídlo je na limitu 500, ale dřevo tam ten limit nemá. Tak je pod jedničkou. Tak, jak to krásně hoří. Na ten healer by se mi tady někdy hodil, kde? Healer, tak tady. Pojď sem. Aha, nemůže, tak pojď sem. Já to můžu kolonizovat. Tak to vezmeme. Tady mě se někde napadl. Kdyby se mi to zdál. Ale... To můžu opravit a je to moje. Já jsem ale vychcanej. To je dokonce nějaký tyjo pro ovce.
Tam asi pěstujeme ovce a ty nám produkují jídlo. A hele, já to můžu zabít a dostanu 80 jídla. Je, ona zmizela, chudá kovečka. Jedno, teďka to teda budeme asi tak nějak pořešit. Hrajeme na easy, takže jsme mohli podat, mohli bychom se tam vyhrát. Jo, tak tomu dává, tyjo frajer. Dobře on. Jdeš do nich šéfe. Že by vyhrál, že by vyhrál. Tak pokud se nemýlím, tak bychom teďka měli vyhrát na... Jak se to jmenovalo? Na dominanci. Tak to je další frajer. Obchodník, tyjo. Nechce umlátit tyjo měšcem plnýho zlata, nebo co? Tak, tady můžu ještě... Tady Conqueror, ať se tam rychle co dobí jíst na tom nějak. Hele, když si nám sežrali tyjo naše zásoby jídla, to jsou ale potvory. Yes! Yes, tak lidi, máme za sebou ochutnávku téhle úžasné hry, za mě strašně se mě líbí. A moc se těším, až vyjde toho 22. ta Early Access verze, protože tam už byla i ta kampaň a tak dále, takže ode mě tuhle hru určitě nevidíte naposledy, protože mě to úplně šíleně bavilo. Dokonce jsme i vyhráli, hráli jsme teda na easy, dobře, je to tak, ale vyhráli. A za mě teda můžu říct, že hra se povedla. Mně se strašně líbí a fakt se těším, jak to bude pokračovat, protože budou přidávat nové věci. Kampaň multiplayer budou přidávat nový tyhle ty, jo, klany. Zatím jsou tady tři a vypadá to, že Fenrir je docela silný, dobývačný národ, takže mně se opravdu líbil. A to bude pro tuhle chvíli asi ode mě všechno. Jenom připomínám, nebo říkám, jsem si ještě ani neřekl, že v popisku videa určitě najdete odkaz na tuhle hru. Na Steamu i na jejich oficiální stránky najdete i odkaz na Shiro Games, kterým ještě jednou děkuji, i když tomu asi nebudou rozumět v českém jazyce, že jo, ale já poděkuju, když něco dostanu. Tomu se říká slušné vychování. A já vám teda děkuji za sledování, doufám, že se vám tahle hra líbila aspoň z poloviny jako mě, protože mě nadchla. A jsem zvědavý, co s tím bude dělat, hlavně ten multiplayer bude podle mě zajímavý, protože to obsazování těch oblastí a organizování těch vesničanů na různé pozice. Připadá mi to jako velmi zajímavý komplex, velmi zajímavý... teďka mě přivedlo slovo. No to je jedno. A těším se teda, jak to bude vypadat celkově dál. Já už to nebudu lidi zdržovat, mějte se krásně, uvidíme se příští videí i z jiných her než je Nordgard, ale určitě teď uvidíme několik videí z téhle hry. Mějte se krásně a nazdár!